Zdravíčko lidička, já jsem Twixis Interactive Studio a zdravím vás tady u 9. dílu z týhletý bomby Eleanor. A jako první věc by jsem chtěl poděkovat jednomu fanouškovi s jménem Kulhák, který mi poradil, čož jsem si nevšiml, že jsem získal nový oblek při minulém díle, kdy jsem vyslýchal jednoho toho týpka tam. A to je tenhle ten, nejlépe se nosí, když pracuješ s filmovými hvězdami, takže si ho hned oblíknu. A je ze mě hned novej týpek, tyjo, ten vypadá hodně pěkně, až na ty kapsy, ty se mi tam nelíbějí, ale je pěkný. Tak jo, mám novej oblek, a co dál? Dál... Teďko jsme tady u vyslýchání, nebo u případu, který se zabývá ukradeným vozidlem a neví se, komu vlastně vůbec patří to vozidlo. A tady někdo špatně zaparkoval, já jsem to určitě nebyl. Takže tady si projdu nejdřív ty lokace, kam já mám jet. Managing Company a Central Police Station. Aha, takže počkat, já mám jít na tu policejní stanici a tam někoho vlastně vyslechnout. Na to jsem minule zapomněl. A další věc, že zítra, ne zítra, já to točím 16. a dám to tam asi až zítra, takže vlastně už dneska je druhý naše výročí po měsíci od našeho založení Interactive, což je hodně pěkný. A za tu dobu jsme nazbírali už, nebo za tak krátkou dobu v uvozovkách jsme nazbírali docela hodně fanoušků. Vlastně vás všech, co to teďko sledujete, anebo třeba i nesledujete. Je jich tam momentálně nějakých 243. Což je pěkný. Hodně pěkný. A zhlédnutí tam je... za nějakých v průměru 28 dní nám přibude 10 000 zhlédnutí, což je taky hodně pěkný. Na začátky teda. Protože my s tím nehodláme jen tak přestat. A já vůbec nevím, kam mám tady teď jít. Počkat, ne, to jsou detektivy. Počkat, já takhle, já hledám vyšetřovací místnost, která je... dole, určitě bude dole. Jo, jasně. Takže tady se běhnu tyhle ty schody. Tady se běhnu tyhle schody. A budu tady hledat, co to je? Sekretářka... film? Cože? Aha, tak... interview, to taky nechci. Jo, tady jsou ty, když se fotěj, když... se krkám já, co mám jít? Že by to bylo... uhni! Tak počkat. Hele, tady jsem nebyl, ne? Interview 2. Není čeká tu. Hele. Hele, to je on. James Belasco? I want a lawyer. It's my car and I got the proof right here. Take a look for yourself. Cože další, že má k tomu průkaz? Kolik lidí to sfalšovalo? The paper is real enough, Belasco, but the car isn't yours. This pink slip is a forgery. Going to church doesn't make you a Christian. A není to vyplněný ze zádu. To sice nevím, co znamená, protože tomu vůbec nerozumím těmhle těm dokladům. A určitě už ani neexistují takovýhle doklady. Určitě vypadá jinak, takže bych to ani vědět nemohl. OK. Jakou má spojitost s Archerovou? Does the name Jean Archer mean anything to you? No. Never heard of her. Tak se podíváme, co máme. Papíry, šek. Co je v tom šeku? Aha, šek, zaujete vozidlo splatný Gino Rechrovou banku. Falešná adresa zaznamená. Ne, papíry. Taky ne. Harrisonovy papíry. Pro... sakra, kolik lidí to vlastní? Jak tomu nemám důkaz? Jo, jinak, použiju intuici, protože teď ji potřebuju. Takže buď je to pravda, nebo lež. Lžeš. You're a liar, James.
Say that again. I'm telling the truth. I don't know the broad. Couru? Couru? Ty jsi řekl couro? Krucinál, co pak u nám? Ukradený zelený Kaiser Fraser, registrační značka převzatá ze seznamu ukradených vozidel. Šek. Šek za ET vozidla. Venkov, falešná adresa. Tyhle papíry, co bych mu dal? Buď ten ček, nebo papíry o vlastnictví Archerové. Tyjo, to budu muset typovat, to budu muset typovat, to budu muset typovat. You got something to say? Let's hear it. Tak tohle. Papíry. So that's why you both have the same address printed on your pink slips. She's a mule for these stolen vehicles, genius. Same as you. Jesus. All right, I know her. Stupidest broad I ever met. Always cooking up crazy schemes. I don't know why those guys use her. You happy now? Paráda, jsem dobrý. A kurýr ukradeného vozidla. Blow it off, greenhorn. You'll get nothing from me. Tak já, že z tebe nic nedostanu. No tak to ti dám pochybnost. You're a two-time loser. If you don't give me something, I'm gonna ask the DA for the maximum. You're looking at 10 years, Belasco. Kiss your youth goodbye. I want a deal. Keep talking and we'll see what sort of deal you're worth. My job is to drive the cars out of state. Nevada, Arizona, sometimes New Mexico. With the paperwork they provide, it's normally a breeze. Podvod s kradenými vozy. What happens to the cars once they cross over the state lines? I don't know. I just deliver them. Koukáš se mimo, pochybuju o tom. Give me something, Belasco, or I'll take you back to the cells and tell the whole station you're a child molester. How long do you think you'll last? Okay, okay, I hear you. The cars get sold in Chicago or back east. Sometimes I bring back cars coming the other way. Skladiště ukradených vozidel. Where do you pick up the cars, Belasco? Warehouses. Mainly in East downtown. Zase koukáš jako břukev na mě. Zase pochybuju. An address, Belasco. You want my help with the DA? Cough it up, now. A place on Industrial Street. I don't know the number. You're gonna help me out, right? Keep talking, kid. We'll see what we can do. All right, James. We're gonna check if this information is worth anything. And if it is, I need your help here, pal. If it is, then we'll know you're a man of your word. So will the DA. This guy. Okay, parádička. You're Phelps, right? Yes, I am. Look, can we do this later? I'm in the middle of it. Ray Pinker. I'm with Technical Services. The pink slips are all real. Yes, we know that. There's only one company that prints them in California, the Marquee Printing Company. They've confirmed that the numbers are legitimate. You've checked them out? Sure. They're on Aliso Street near the corner of San Pedro. The guy I spoke to was Lightfall. Gordon Lightfall. Here, I wrote it down. Thanks, Grandma. This is a great lead. We'll get down there as soon as we can. Okay. Okay, takže. Teďko vyběhnu tady ven. Your GTA suspect, Gene Archer, spotted by a patrolman. Western Union office, 253 South Hill. Less than a minute away down the street if you run. Go! She won't hang around. You don't see that ever. Kam mám běžet? Tak já tam pojedu autem. Dělej! Dělej! Au, jsem naboural. Come on! We don't want to lose her! Já běžet nebudu, já samozřejmě pojedu, že jo? A hele, jo, ono je to tady kousíček. Tak jo, tak jsem tady. Western Union Office. V půl pátý odpoledne. A v bance jo, ty si chceš vyzvednout penízky. LAPD. We'll take it from here. God damn it. Everyone's against me.
Look, just let me get my money and get out of here, okay? Vypadáte roztomile. You look sweet. How about giving a girl a break? I could be very nice. I'm afraid I can't do that, Miss Archer. Stefan, call for black and white. Just my luck to get the only hair sure cop in the LAPD. Nepříjemného? Ukradený Kaiser Fraser. The car you sold to Coombs was stolen, Miss Archer. There won't be any money. I handed over all the right paperwork when I sold it, Buster. Ty se na mě pěkně furt koukáš, jo. Ale tady, počkat, co pak máme? Že všechny peníze předala, jo. Zpráva zní Gordon Layton, majitel Merch Company. Aha, ne, počkat, to mě nezajímá. Větší množství bylo nalezeno v zřejmě. Falešná adresa. Počkat, kdo mi to dával? Ježíš, já použiju intuici, protože teď si fakt nejsem jistý. Pochybnost. Tyjo, to ještě, že jsem to dal, abych dal, že mluví pravdu. A já dám pochybnost. Gene, you've blown open the whole operation because you were dumb enough to try to sell one of the cars. What do you think they're going to do to you? Give me something. I was just doing what they do. They pay me 50 bucks to drive the car. I made 2 grand selling it. You made zero. And if they catch you, you're dead. Is that all your life's worth? Look, a girl needs things. I don't see you looking out for me. Spojitost s Belaskem. How long have you and Belasco been delivering cars? Who is James Belasco? Počkat, co když si dám lež, tak měl bych jí to jak dokázat. Ne. Belasco. Lžeš? You're lying. James Belasco. I don't remember mentioning his first name, Miss Archer. Oh, I think you did, didn't you? Well, I'm sure of it. Anyway, I don't know him. Jako lže, ne? Protože tady mám technický průkaz. So because you just don't like me, you can call me a liar. You decided to make this hard on yourself, Jean. Let's see how you handle the hard time. Sakra, tak to jsem, já měl na pochybnost. Nevadí, jednu jsem dal špatně, no. OK. Takže teď budu pokračovat. Hele, pěkný taxík. Úplně stejný jako tohle auto. No. Tak jo, takže nasednu a zajedeme si pěkně do Industrial Street. OK, tak to, jo, my nevíme, kde to je. Aha, ještě můžu tady, Merch Printing Company. Kancelář a distribuce Merch Printing Company, OK. Tak tam jedem, tady odtočím to auto, doufám, že do nikoho nenabourám. Jo, paráda. Mohli by mě nahlásit. Little did she know her feminine charms were useless against the impenetrable Cole Phelps. She's not my type. And what is your type, Phelps? I'm married. I know that. But you're not blind or dead inside, are you? Wait, scrap that second half of the question. I don't know. Blondes, I guess. Hallelujah! The man is human after all! Now we're getting somewhere. Yep, I'm with you on the blondes. Brunettes are fine too. And there's nothing wrong with a good redhead. But I draw the line at gray. You know what? I might have to lift that embargo soon in the interest of maintaining a food market. A man with high standards. The standards are only as high as the last glass of whiskey. Huh? To bylo zajímavý kecání, takže se mu nejvíc líbí blondýnky teda. Tak to je dobrý vědět, i když mi je to úplně k ničemu. Ale tak možná, že tu budu hledat i nějakou holku, tak... co, dostanu nějaký mini případ nebo nedostanu? Ne, asi ne, já už tady totiž jsem.
Okej, už jsem tady v té tiskárně, nebo co ono to vlastně je. Je tu nějaký chlápek. V recepci. Co pak ty mě řekneš, co? Haló. Sorry, pal. I'm busy. No, já ti dám kamaráde. Co? Jako kdybys mě znal. What can I do for you, gentlemen? I'm a traffic detective from Central Division. Who's in charge here? I am, Gordon Lightfall. What's this about? We understand that your company prints California vehicle titles. Yes, I have the government contract to print pink slips. I've done for some years. Have you had any goods or equipment stolen recently? We're running up against stolen cars with seemingly legitimate paperwork. Not recently. Have you ruled out forgery? There's no shortage of talented artists in this town. We'll keep it in mind. We have some questions for you, Mr. Lightball. Mám pro tebe otázku. Zásilky pro Comps auto. Do you have a delivery ledger, Mr. Lightfall? We would like to cross-check against the Coombs Automotive Emporium. It's a little out of the ordinary, detective. I'm not sure I can share those sorts of records. Nekoukáš se na mě nějak, tyho? Pochybuju. Hand it over, Lightball. You don't want us having bad thoughts about you, do you? Very well. But this really is irregular. Over here. Okej, kámo, tak mě to ukáž, tu knížku. Look for patterns, recurring names, unusual addresses, anything out of the ordinary. Hledej vzory opakující se jména. Tak co pak by tu mohlo být? Hele, tady to vypadá úplně. You certainly encourage repeat business, Lightbulb. This Mr. Bigelow is a good customer. Pan Bigelow, no. Zdroj technických průkazů. Do the names Cliff Harrison and James Belasco mean anything to you? No, they do not. Lžeš. You sure about that, Mr. Lightfall? You sure you've never heard of them? Are you making an accusation, young man? Do you have any kind of proof? Jo, mám k tomu důkaz. A ten důkaz je technický průkaz. Počkat. Dovozce ukradených aut. Počkat, ještě šek. Aha, to je banka. Technické průkazy mám na to. My word is my bond. Character is in short supply these days. You could do with gaining a little. Tež mate, to jsem uhoď špatně. Mr. Lightfall, we're currently working two auto theft cases. Do you know anything about a car theft ring? Certainly not. Why would I get mixed up in a thing like that? Tyjo, to je těžký už. Pochybuju. We have suspects with legitimate pink slips that were printed here, Lightfall. You better give me something before I bring the whole department down here. Don't be hysterical, detective. As a matter of fact, we had a similar problem a couple of years ago. A number of used car lots were selling blank documents to a criminal organization. No, vidíš to, že to dá. We'll let you know if there are any developments. Well, I trust you've got all that you need. No, za chvíli dám další level a podíváme se do lokace. 58 Industrial Street. Velké skladiště v průmyslové čtvrti. Tak tam zajedem, pojď ty. Cekra, jak se jmenuje? Jsem zapomněl jeho jméno, to je jedno. Jedem tam.
Ojeď. Zapnu sirénu a jedem. Tak co, budeme kecet zase o blondýnkách nebo o něčem jiným? No tak, povídej kámo, nechci se nudit tady na cestě po hlavní ulici, nevím, jak se jmenuje, street jenom asi. To beru. Já to beru. Tak jo, dojedu tady fofrem, někde to tady, doufám, že to se není úplně přes celý město, někde daleko, jako na schválu vždycky. Uhněte z cesty, kamione, uhní, kamion, uhní. To já nějak jedu strašně rychle. Wow, Formula 1, tyjo, úplně tady. Akorát, že ve starém autě. Můžete uhýbat z cesty všude, nesmíte mi tam vyjíždět, musíte předpokládat, kam já zahnu. Protože tady jedu na... Skoro tady radši přibrzdím. Já jedu na vážný případ. Hodně vážný případ, kde je strážník postřelen. A což tam bylo dál, už si to nepamatuju, ale... Není podstatný, hlavně je tam dojet, protože když tam nedojedu, tak nezvládnu vůbec nic, že jo? Uhni! Tady úplně přes celou mapu, tyjo, ne? Tyjo, uhni. Kam to až jedu, tady jsem snad ještě nebyl. Nebo byl? Tyjo, to je hodně daleko. Je snad na schvál, ne? Uhněte mi, překážíte tady, tyjo, máte pomalý auta. Buďte si policejní. Jo, kvůli vám jsou pak nehody, jste tak pomalí, že do vás bourají ostatní. Se ani nedivím, že vám ty auta kradou, tyjo, když máte tak pomalý, tak jim to překáží na silnici a nemůžu závodit. To prodaj do šrotu a koupí si nějaký sportáky. Jo, kde to je, sakra? A to se asi blížím. Car 11K, we'll handle the help call. Go ahead, KGPL. Co to tady je, sakra? To je taková obrovská přestřelka tady, jo. Ty kráso, tak to si pěkně zastřílem. Počkat, já si je všechny podám. I see you motherfuckers. Come on up here and get us. What is all this? Traffic stop from hell. Prowling pulls these guys over. Finds a trunk full of hardware like anything. Loose bullets start flying. And they snatch up the guns and one of the cops. Head to high ground and make their stand. And the officer? Up there. Still alive, we think. Who knows for how long. We'll keep him busy if he can find a way up. OK, mám se dostat nahoru. Je tady teda masakr pěknej. Jsem postřelen, oni na mě vidějí. Tamhle je další nahotek. No tak, chlapče. Jo, já na ně nedostřelím, jo. Jsem pěkně postřelený. OK, kam pak můžu jít? Dostřelím na tebe? Ty ještě furt žiješ, jo? Vylez. OK, naběhnu tady dovnitř. Nebo kudy, ze zádu někde. Pak máte tu žebřík nebo polezu po okapu. Jo. Pak na mě střelil. Tak jo, já ti tam vlezu po okapu. Protože na mě si nebudeš tady nic dovolovat. Doufám, že to nějak jde. Aha, nejde, jo. Vedle. Auf.
in a war zone. OK, a teď kudy nahoru? Jo, tady je, hele. Máme čistý vzduch, co pak si měl za zbraň? To jsi nějakou pušku, co? A teď si lezu pro tebe, chlapče. A toho policajtu nechá... Policajtu? Policajta. Nemůžu skloňovat. Put the weapon down now. Ty šmejde. You wanna back off right now. Tak. A to jsem pořešil dobře. Jo. Doufám, že nikdo neumřel. Ne, ať se spálej v pekle, šmejdi. 11K. I've been involved in a shooting. It's code 4 here, but suspects are down and I need an ambulance at Chateau and Valencia. Also notify detective headquarters. I'll need the coroner. My partner and I are okay. Takže jsem někoho zabil, někoho ne. Code 4, OK. Code 4 je střelba, jo. Tak jo. Tak já můžu jet dál, i když momentálně tam asi nechám dojet parťáka, protože by to bylo strašně moc daleko. Takže to vezmeme takhle, jak tam jsem rychle. Tak jo, a jeď. OK. Tenhle obrazek už jsem viděl a chci jiný, tam jich je málo. Ale ještě jsem tam nikdy nebyl. Mají to tam pěkný. Tak jo, dojel jsem tady na ten Industrial Street, kde se pravděpodobně pašou ty vozidla. Nebo prodávají nebo něco takového. I thought you Marines were gung-ho, Cole. You have a 45, don't you ever want to use it? I'll take the back. Just give me a few seconds to get around there. Ale doufám, že se mu nic nestane tady kamarádovi, tyjo. Cole Phelps, LAPD. All of you are coming downtown with me. Tak to jsi pokazil u mě, kámo. Takhle už se z vězení nedostaneš. A do vězení se vůbec do vězení dostaneš. Tak jo, kde jste? Tak jo, teď si možná přišel o přirození, ale nemáš si začínat s policajtama a už vůbec ne s takovým jako je Twix. Kruci, on tam má samopal, jo. Pojď do ramene, dostaneš. Na. Tak jo, dostal si do ruky. Kde pak je nějaký další? Jo. Tyjo, tam jsou ještě tři, jo. Je, toho jsem možná zabil. Na, doufám, že ho to nezabilo, ale bude mít popáleniny. Ale to není vůbec můj problém, protože on si to zaslouží. Oh, brokovnice, jo. You're surrounded and your buddies are dead. Ty ho tady měl Thompson, jo. I don't want to get drilled in the back on the way out. Aha, on je tamhle nade mnou. Co pak ty? Ty jsi umřel? Možná jo, ale to je tvůj problém, nemáš si prostě se mnou začínat jako. Vůbec nevím, proč si to dovoluješ. Stay down. Tak pojď, dostaneš jí do nohy. Tak. Try the door at the end. I heard something. Dveře na konci, jo, myslíš, že by tam někdo byl? All right, don't shoot. Keep your hands up.
Watch him, Bukowski. He doesn't move until I've tossed this place. OK, máme tady padělaný papíry, jo. Dodací list. Marquee Printing Company. There's nothing like going direct to the source. Tak to je pěkný. Pak tady máme nějaký papírky, co to je? Betting slip. Looks like Mr. Lightfall has been on a losing streak. To teda asi moc nevyhrává. Co pak tu máme dál? Máme tu nějaký poličky, nějaký batoh či co? Hele, tady, jo, tady máš ty papíry na padělání. There are enough slips here to keep them stealing cars till Christmas. Až do Vánoc. We've got a trail of pink slips and stolen cars that leads right to your door, Bigelow. You're in this up to your neck, but I don't think you're the man in charge. Make it easier on yourself. Give him up. I had to work on cars for customers. You charge in here shooting up the place like it's the Ballad of Bulge. I can't give you anything. Zdroj technických průkazů. You can make this easier on yourself by giving us your man on the inside. I sometimes repair cars and put them back on the road. I need a pink slip to resell them. There's no problem there. Já si myslím, že o tom pochybuju. There are at least four dead men in this warehouse. A couple more. Punks won't make for that much extra paperwork. We'd be doing the legal system a favor. Okay, okay, tough guy. I get the message. Lightfall. The guy who runs Marquee. He's the big shot. He likes to spend big at the track. He owes people. Spojitost s Lightvolem. Lightfall, the guy with no luck at the track. Tell me about him. It's one of the guys lying over there. You're right. He has no luck. Ale co když není jeden z těch, co tam leží? Počkat, intuice? Pochybuju. So if I go over there and check his jacket, your story's gonna ring true? I'm warning you, Bigelow. Give it a try, Flatfoot. For some reason, none of my guys like to bring ID to work. Whether you give up your bosses or not, Bigelow, you're going away for as long as I can put you there. We'll see. I didn't fire a shot, Coppa. I just watched you tear my place up. Ten je drzej. A jednu jsem neuhodl, no. To jsem dal pochybnost a měl dát lež, jak tomu měl důkaz, ale nevím jaký, to mě vůbec nenapadá. Schválně zkuste napsat, jo, kdybych dal lež, co bych mu dal za důkaz. A teďko už... Mám tady konec tohodle toho, teda tohodle dílu. Případu ještě ne, případ bude pokračovat v dalším 10. dílu, takže já se s váma teďko tady loučím po týhletý přestřelce a potom všem a tamhle koukají nějaký lidi. Takže se uvidíme zase u dalšího dílu, dejte like, pokud se vám video líbilo, dejte odběr, pokud ho u nás ještě nemáte a myslíte, že si ho zasloužíme a uvidíme se u nějakého dalšího videa, tak se teďko mějte, užívejte si školy v uvozovkách a uvidíme se příště, ahojte! Love you.